Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás po 2 týdnech, 3 týdnech, 4 týdnech, nevím, jak přesně to začíme. Vítáme vás z Červa Group. My dva s Filipem. Jsem tady taky, ano. Jsi tady taky. V minulém videu jsme tu měli Filipa. Filip je konzultant naší společnosti a Filip se stará o to, aby naši zákazníci měli ty správné produkty na správný rizika. My točíme takovýhle videa, zastupujeme společnost Cerva, kde ta společnost se zabývá výrobou, vývojem a dodáváním osobních ochranných pracovních prostředků. To, co zatím je zkráceně, jsou to boty, rukavice a produkty na ochranu třeba dýchacích orgánů. Dneska je to o ochraně dýchacích orgánů a Filipa jsem si tady nechal do dalšího videa, protože minule nám super řekl, kdy má člověk používat, jaký má trošku možnosti používat, že jsou ještě nějaké zastaralé věci a nové věci, což je fajn. A dneska je tu od toho, aby nám řekl, co přesně může na co používat. Takže hned tady, když kouknu na tu přípravku, co tady máme těch produktů, tak se hned budu ptát. Minule jsem se ptal na ty respirátory, jestli je už něco novějšího, tak máme, když jsme ještě u těch respirátorů, máme nějaký respirátor jako nějaký typy? Máme nějaký různý typy respirátorů? Určitě. Já jenom zopakuju to, co bylo z minule na pasivní a aktivní ochrana. Začneme teda tou pasivní, kterou si začal. Typy respirátorů. Jsou dvě varianty. Tvarovaný respirátor anebo skládaný respirátor, který vám takhle krásně otevřu, ať vidíte do detailu, jak to vypadá. Tohle je skládaný respirátor z toho důvodu, že se dá rozložit a složit. A následně nasadit na ústa a pořádně dotěsnit. A u tvarovaného respirátoru tady vidíme do rozdíl jeden šedivý, jeden bílej. Petře, budeš vědět, z jakého to je důvodu? No nevím. Je tady příměs aktivního uhlí z toho důvodu, pokud je nějaký zápach, maličký zápach, nic hroznýho, dejme tomu, že jedeme autem kolem Kravína z větší dálky, tak můžeme použít aktivní uhlí, aby jsme to úplně necítili. Ale určitě bych to nepoužil na žádný výpary chemických látek. A ještě tady jedna varianta a to je modrý respirátor, který je vhodný pro potravinářství. A ještě mi řekni, když mluvíš o respirátorech, tak respirátory jsou teda jenom a pouze na prachové částice. Přesně tak. Jenom na prach. Přesně nic jiného to neumí. Ne. Takže OK, tak to zapomeňte na respirátory, protože potřebujeme něco trošku lepšího. No a co je teď o něco lepší teda produkt? Když už teda se bavíme o tom, že na ty prachové částice? Třeba na ty prachové částice. Můžeme použít polomasku, kde jsou výměnný filtry, takže můžeme používat opakovaně. A v případě, že částicový filtr nasycený, tak ho vyměníme. Poznáme to tak, že se nám přesto začne hůř dýchat. Ta výměna je jednoduchá. Takže zase vyšší kapacita než u respirátoru. Přesně tak. A i vyšší komfort než ten respirátor, ta polomaska. Jo. Ale furt to není úplně to nejlepší, co může být. OK. A můžu to použít i třeba na ty chemické látky? Ne. Nebo na ty výpary? Takhle v tomhletom provedení ne. Jo. Dá se na to nasadit chemický filtr. Tak. Takže to rozlišují filtry. Přesně a teď tak. mě řekni, protože tahle ta věc, celobličová maska teda, to vím, že se to tak jmenuje, tak proč bych měl jako volit pro ochranu dýchacích orgánů celobličovou masku? Je to tady i schválně takhle nasazený, že tam je kombinovaný chemický filtr. Takhle vidíte ten rozdíl. Je to z toho důvodu, pokud jsou chemické výpary, tak můžou být nebezpečný i pro oči. Takže se můžou dostat nějakým způsobem. Proto než mít jenom polomasku, tak mít radši celobličovou masku. A s tím souvisí, pokud tam je i riziko nějaký letící částice, která by mohla toho člověka zranit v oblasti obličeje, očí a tak dále, tak se doporučuje celobličová maska. Takže dejme tomu, potřebuju zbrousit starý lak na autě, tak potřebuji brousit, tím pádem teda můžou lítat částice, tak si vezmu tohle, chemické filtry a jsem v pohodě. Žádný štít, nic nepotřebuji. Přesně tak. Super. No paráda, tak máme další produkt. A to jsou furt jakože pasivní. Furt pasivní. Všechno musíme filtrovat našimi plícemi, protože nám nikdo vzduch nepodá než naše plíce. No a teď mě ukaž teda to, co je to inovativní, to, co je to nový a to, co by mělo být teda to nejvíc fajn. To, z čeho máme radost, je aktivní ochrana, kterou prezentujeme u zákazníků z toho důvodu, že nemusí filtrovat okolní vzduch svými silami, ale je tam jednotka, která podává, nebo ventilátor, který podává vzduch, tady konkrétně levou stranou, kde do polomasky nebo do celoobličové masky, kterou vám pak následně ukážu, přichází čerstvý vzduch, který je přefiltrovaný. Aktuálně v této jednotce je pouze částicový filtr, tedy na prach, na prachové částice. Dá se tam oddělat tady ta část a přidat se tam i chemický filtr kombinovaný, stejně jako jsme viděli u té pasivní ochrany.
Takže to můžu to mít úplně stejně na ten prach a můžu si to vzít i mnohem vyšším komfortem. Ano. A s nižší spotřebou všech veškerých věcí, které jsme předtím prezentovali, protože díky tomu, že to je i za krkem, tak ten filtr se nenasytí tak rychle, jako když dýcháte přímo před tou broušenou částí, která je před vámi. Jo. Ta jednotka je za vámi, takže to nasycení opravdu dochází až v mnohem delší době. Takže to šetří. Určitě. Paráda. A můžu k tomu připojit teda i tady tu velkou celobličovku, nebo nemůžu? Určitě. Já vám to ukážu. To na stejném principu. Z jedné strany, z druhé strany. Nasadí se na hlavu a jediný co, tak se zachytne vzadu, aby vám neleželo na krku. Tak zachytneme tu váhu té jednotky. Ale kolik to tak má? Kolik to tak má? Ta jednotka samotná 500 gramů a celobličová maska, nevím. Ale dá se říct třeba Zkusi to. Do kila. Do kila by to mělo být. S tou celobličovou maskou. A to myslím, že je v pohodě, protože když vezmete, že máte třeba přilbu, na to si dáte čelovou lampu, ještě si k tomu dáte mušlový chrániče, tak si myslím, že se dostanete na něco podobného a taky vás nebolí za krkem, takže to v pohodě. Já jsem si právě říkal, jak je to komfortní. Takže když to porovnám s tímhle, tak mi ještě řekni, splňuje to samé? Co se týče ochrany ano, co se týče komfortu tak ne. A v tom komfortu teda tady jsem strašně unavený. Tady jsem strašně v pohodě, protože mě to jako baví. Přesně používat. A teď mě zajímá ještě to, o ceně jsme se bavili minule, takže kdo chce se bavit o ceně, tak ať se koukne na to video minule. Ale mě spíš zajímá, co kdyby to někdo, kdo na nás kouká, chtěl testovat? Každý z mých kolegů, co jezdíme k koncovým zákazníkům, má ty jednotky k dispozici u sebe. Takže není nic jednoduššího, než napsat nebo zavolat. My se přejdeme na to prostředí, kde by to bylo potřeba. Tu jednotku vám tam zapůjčíme zhruba na týden 14 dní, abyste viděli, jak to funguje a to, jak vám dlouho ten filtr vydrží, protože to je na tom to nejdůležitější. A hlavně to, aby si ty lidi vyzkoušeli, jakým způsobem se s tím manipuluje, jak se to používá. Super. Co víc jako vám červa může nabídnout? Máte super poradenství, máte člověka, kterýmu zavoláte, on přijede, ještě je hezky opálený, no a půjčí vám produkty zdarma na testování. To si myslím, že je docela super nabídka. No, shrnuli jsme to kompletní. Pokud byste měli jakýkoliv další dotaz, ať už na mě jako koordinátora tohohle pořadu, anebo na Filipa, který tomu opravdu rozumí, tak nám napište nám buď to do komentáře na Facebooku, nebo nám pošlete e-mail na naše stránky. A dneska děkuji za pozornost, děkuji Filipovi, bylo to super a příště věřím tomu, že zlákám dalšího kolegu, aby nám odprezentoval další část portfolia, která je neméně důležitá, jako je tady ta. Takže všem vám děkuji za pozornost, ještě jednou díky Filipovi. Tak děkuji. A těším se na příště. Mějte se. Ahoj. Čau.